Zdar, vážení přátelé, druhá epizoda Transport Fever, díky, v jednice, velké ohlasy, velká pecka. Hele, strašně jsem přemýšlel, jak to udělám s těma modama, ale tady je to taky těžký, no, tohle není farmík, ale mám tam tu kolekci na tom Steamu, takže jsem si rozhodl sem postahovat veškerý trošku, ale s tím rozdílem, že s tím malinko protřídím a budu trošku prozkoušet, ne všechny věci jsem si tam úplně postahoval, já vám tady hodím v okno. Kde ji najít, víte, ale dám vám ještě do popisku samozřejmě odkaz do videa, kdyby náhodou jste jich nemohli hledat, což předpokládám jako velkou pravděpodobnost. Druhá epizoda, dám to takhle, budu to třídit, no, a průběžně upravovat, protože když tam ještě zabrouzdáme dále, tak těch modů, co tam já nemám a chci, ještě je tam spousta, takže než abych to dělal po jednom, což ani nejde, protože některé vlaky jsou tam po třech, čtyřech, že stahovat jeden vagón, ukazovat jednu epizodu o jednom vagónu, to asi opravdu je blbost, ani to není reálný v podstatě, takže tu kolekci využiju, tu evropskou, mám ji tam, myslím si, že fungovala skvěle, nebylo to úplně zasekaný, já jsem vyhodil ještě takový ty módy, který úplně by nemusel jako fungovat nebo dělat nějaký bordel, abych měl opravdu jistotu, že tam jsou jenom, byť je tam furt 100 módů, takže tu jistotu člověk mít nemůže, ale jsou to všechno potřebné, pokud si tvořit české a převážně české města a české vlaky, tak tam prostě jenom možnost ani už nemám. A i přesto je tam další 100 modů, který by se tam ještě dali dát a přibývají stále nad českou tématikou. Já bych tu kolekci proto chtěl aktualizovat průběžně v 3-4 díly, jak prostě tak nějak se mi to zjde a budu a bude, třeba když tam přibyde nebo uberu 10 položek. No hele, nebudu to zkrátka okecávat, půjdeme se řídit podle té kolekce, ta bude směrodatná, takže si ji stáhněte a očekávejte každým měsícem třeba řeknu její aktualizaci, jo, abyste se mi pořád nemuseli ptát, co tam mám a nemám za módy, nebo co jsem si tam dal a nedal, takže průběžně vždycky třeba po přidání 10-15 nových módů ji aktualizuji na Steamu. Doufám, že to nebude nějak těžký, protože nemám s tím úplně zkušenosti. Nechť se stane, hele, nebudem to protahovat, jenom jsem vyřadil samozřejmě módy, žádný náklady, že jo, volný režim a ty od toho Urban Games v tom základu, žádný rok vyřazení vozu, to nechcem. Takže to se, a jinak jsem si to teda aktivoval víceméně všecko. To je jenom tak ve zkratce pro informací a my jdeme do hry. Tak, vidíte u druhého pokračování na naší cestě za Bambliony. My jsme minule tady postavili tuhle dobrodružnou stezku s těmi roztomilými autíčky na pš, který nám vozí samozřejmě nářadí a tohle to nechal jsem to rok běžet, postavil jsem si mody, jak jste viděli, no mody, kolekci svoji, upravenou, neupravenou a můžeme dělat i brikule, hele, takže už jedeme. Zatím to nemělo úplně vliv, ale tak nemáme tu vůbec nic, takže těžko se mi to posouzuje. Co dneska budu dělat? No dneska, hele, kromě toho, že vám ukážu, jak to sype, samozřejmě, což to se, wow, to se dalo čekat, tady se dostáváme k rekordnímu prvnímu milionu. Máme nějaký ten roček, 7 milionů zpátky, začínal jsem na 10, hele, nemůžeš říct ani popel, tady jsem to celkem vychytal, vybalancoval, no, co vám budu zkrátka povídat, všechno funguje. Samozřejmě ty továrny by se dali nabůstnout daleko větší potenciál a tak dále, že jo, 32 není mnoho. To samozřejmě si nemusíme nalhávat, stejně tak jako píla by taky mohla fungovat daleko lépe. Co je, funguje celkem slušně, je zatím tady dodávky do žala je celkem sympatické. Já jsem si četl komentáře, samozřejmě jak jsem slíbil, tak jsem učinil, máme tady teda nějaké změny aktuální, hele, mělník číhejho. Já jsem to přejmenoval, protože proč ne, tímto děkuji, zdravíme. A jedeme dál, pecka, hele, proč ne, protože proč se to nepojmenovat, takže další tip, kdo napíše, hele, Zalu bychom se jaký klidně mohli přejmenovat, takový nějaký horský město, pěkný český, klidně pište názvy, já nejsem pro, zatím necháme Zalu. A dneska co, no, rozhodl jsem se si udělat takový bloky, to znamená, já se budu věnovat automobilismu víceméně tady, abych si to úplně nenarušil, protože pak mě nebaví přeskakovat z jednoho města na druhý a opravovat si ty věci prostě, takže já tady budu mít takový automobilový, jakoby to řešit a poté třeba napojím vlak a budu pak řešit někde samostatně vlaky, ale nechci rozhazovat zase průmysl, byť tady je možností, jsem koukal strašně moc, no, ale já chci teď tentokrát udělat zase něco tady pro město a eventuálně pro ladru, to znamená dneska uděláme tam, co jsem říkal posledně, to bude totiž ideální stav, budeme tady, zacpeme tady úplně totálně město pšenicí a pšenice, budeme tady projíždět a vytvářet tady kolony a pak to následně budeme vozit do ladry. Přemýšlím, že ji takhle napojím asi logicky kolem toho pole, úplně si myslím, že dobrá cesta. Tak, hele, mám jenom autobusy, o městské lince jsem dneska taky přemýšlel, je to hodně, ale jak říkám, cesta za bambiliony, nechci půjčovat, nebo nemůžu ani půjčovat, můžu tak maximálně splatit něco malinko, ale spíš bych se chtěl držet právě na těch svých 10 milionech, aby jsme k cestě k bambilionům. Chcete si vidět, chcete projíždět si autíčkem, nebo tady do kopce třeba tady projet se, nebo já nevím, tak jako zkusit něco takhle, co? Ptáčci zpívají, hele, ten šerč, co držíš ty ruce, prosím tě? Jaj, to je ventil.
Ani volant. Nebodec, jak se usmívají řidiči, ty budou. No, tenkrát bych se taky usmíval, když si nepotkal ani nohu na trase Praha-Brno. No, možná dvě ještěrky a jaj, podřadil, dobře. Je to frajer, liboj. Nebudeme to protahovat, potřebujeme vydělávat prachy, to tady můžeme tvořit k obrazu svému. Myslím si, že tohle bude dobré, já to tady takhle asi udělám. Za prvý to bude levné, já totiž nemůžu ještě tentokrát, druhá epizoda, já chápu, už se mi to tady rozrostlo. Snažil jsem se si to vytřídit a používat jenom ty mody, které se mi líbily v tamtej epizodce. Takže celkem pohodica, ale uvidíme ještě. Cesty už jsem stáhl samozřejmě ty české, bez toho by to taky jako asi těžko mohlo jít. Tak, dáme si kargořicu, akorát třeba přemýšlím, jestli mám dát radši takhle dolů, až se mi to trošku rozroste, aby jsme si tady úplně nedělali zbytečně zle s tím. Tak to bude na hraně, ale to nevadí, nám to teda jak je potřeba rozšířit cestu a tady se bude blbě rozšiřovat cesta kolem ty pekárny, to bych neudělal teď, ale nejdřív teda já to vlastně neudělám, protože nemám na to dostatečné tý kapacíten, prostor. Mám člověče, ale ne úplně takový, jako širokou, to neuděláš. No, on jenom takhle jako zbarví, to nechci. Tak, hodím tam takovou větší platformu, tam bych mohl totiž zavážet z více těchhle z těch částí, takže teoreticky si to ještě nechám volný, cesta přes město, poraďte si úplně jednoduše, tady bych hodil prosím pěkně asi jenom takhle po jednej té platformice, tady to úplně bohatě stačí, dáme to zase někam, aby to bylo co nejdál toho města asi, tady bych spíš potřeboval asi udělat odbočku, nebo jestli takhle celý protáhneme, to bych tam spíš udělal jakoby, čekaj. Ne, to je celá ta fabrika. No tak to mi je prdu, tak to já potřebuji teda tím pádem udělat tady takhle cestičku. A bych chtěl třeba předat tu cestu, tady to je nějaká se stromama s lampama, to se úplně nehodí moc na dálniční převaděč a obchvat, ale já mám ještě taky totiž to silnice tam taky ještě bych nějaký mohl dodat. Počkej, jak to tam dáme tady? Teď tam dáme teda budovicu. Dáme tam teda 21 metrů, tam taky nebude drámu a dáme to kam tady, tak a takhle to dáme. Tady ty křižovatky. Bum. Pokryje to, doufám, jsem se na to ani nestihl kouknout, kokso. Jo. No. A to pečivo samozřejmě máme, ne? Pečivo tohle a to pečivo potřebujeme dostat co nejhloubže semle, takže bych to klidně dal. Bych tady možná zbourám. Ne, bagr, ne, bagr. Bagr určitě jsem nechtěl. To jsem určitě nekliknu. Tady bychom možná mohli dát teda, protože třeba jestli tam budou snu budeme zavážet ty cihlí, no tak bychom to zase museli dát někam, aby to bylo ve prostřed, že jo. A tady to dát do prostřed, no mohli bychom dát třeba semle. Tady takhle udělat cesticu. To pokryje půl města, takže to by nebylo asi špatný. Bum. Je to tam? Je to tam, Houstone? Tak, boural jsem tam průmyslovku jednu. Tak, tady to je jako celkem jednoduchý, že jo? Tady asi není důvod nějak něco řešit. Tady prostě vyjedeš odsaď. Uděláš jasný zátah sem. Tady bych asi jako skončil. Opět, klasicky. Udělal pak třeba ještě linku, tady cestu máme, takže ještě jedna linka by vlastně mohla, až by se doplnili a pak, to bude hustý, to jako jsme to udělali s tím dřevem, to je úplná petelice, tyjo. Pojď. To znamená, ty bro, tady s doličkem se mi to asi nespojí, co to je, ale tady taky nepotřebujeme tolik těch výkládek, nakládek, tak počkej, kam, musím až semhle, no a tady bych mohl udělat cestičku. Potom v budoucnu logicky, jo. Prosím. Žádný obchvaty, nic. Bum. Je asi 13 000, tak utrácím výtečně zase tady ty vyšplechtý, ale to je jedno. A tady to udělám, tady to taky teda jako upravo. Ale to je furt městská mi přijde, nebo co já tam dávám? Medium street, já potřebuji venkovní, že já jsem v roce, aha, kdy ještě byl venkovní, totiž nemám. Jasně. To je potom blbý, jo. Ale jednoho nebudou. Tak. Dobrý, takže tady bychom mohli udělat tu linku číslo 2. Nebo respektive 4 už pořadí. My jsme teda udělali šup. Opět do pekárny. Akorát tentokrát třeba na, ne na dvojku, ale tady na 4. A je to vyřešení. Báječné.
No a poslední linka, ta je finální a jasná, a to by byla právě odsaď. Já nevím, co se to bude nakládat, ale můžu si to dát třeba pěkně z té jedničky, ať se tady takhle otočí v rychlosti. A pečivo do mlýna, a tady to bych dal na nástupiště číslo 4, nebo tu jedničku, ta je tady na tom kraji, tak. Ha, za mě úplně pecka. Je na to samozřejmě vyslat adekvátní stroje, to znamená kolik budeme potřebovat, když pošlem 10, to oni poberou, to vím, ten úsek je celkem, no tady to je vůbec malý úsek, tam ty bude stačit na tu, no tohle taky není zase, že, hele, dobrý, uděláme to úplně jednoduše, koupíme nové vozidla, já i bojové tanky máme. Tak, Benz s plachtou, jo, já ho můžu teď, jo? Roku 1912, jaj. Benz s plachtou nepadá vůbec špatně, to všechno je náklad. Kapacita 7. Pojď mi. Kapacita 7, takže když jich dáme na tom tu naši první linku 6. Až 7. Takhle pauznu ještě. To by to mělo si v pohodě zavést, ne? To je ta první trojka, boom. Pak bych koupil Benz s plachtou. Tak tam to je 7 a tam to je skoro jednou tak daleko, takže řekněme třeba 12 by to mohlo plus minus vyvážit. Tak ty taky koupím. Penízky 4 miliony, báječné úplně. Ta linka 4 světla. Tak to máme teda 12, 20. No 20 vozidel, který to budou zásobit. Těch pekařů nebude potřebovat tolik asi, no tak tam bych počítám se mohl spokojit, úplně v pohodě, ta trasa je sice delší, ale tam když jich bude 6, tak si myslím, že to úplně bohatě pokryjou. Tak, 4 miliony mi zbyly, to znamená teď to trošku pojmenovat, nějak to zase šoupnu, ale oni se rozjedou, ukaž nám je benzáky. Já bych měl vlastně taky měnit barvy těchhle, že jo? Ne, nebo jak to bylo? Zprávo zídl, to víš, jo? Ne. To je ta linka 4. Počkej, 4. To bylo nudí, jak mají hezčí podvazek. Dobré, tak počkej, dobrá, zase to bylo trošku jinak, tady bych spíš to sladil s barvou té linky, to bylo vždycky asi jako by lepší, ne? Ale všechny. Tak, benzáky převáží, to já jsem ještě přebarvil podle té linky, aby to jako by vypadalo úplně fakt cool. Což se mi jí podařilo, ale vydělává to. No, divný, no. Prostě to vydělává. Je to dobře nastavený. Takže 5 milionů, když se pojádám na tu bilanci, já za to chvíli jsem nechal popohnaný, tak jediný co prohrává i nářadí Zala, ale tam si myslím, že to je zase daný tím, že se už tady tak první klienti blíží, ale když bych se kouknul o chvíli později. Takže to funguje to víc než kruto přísně. To znamená, tady konto se nám lepší, já teda udělám jednu prozíravou věc, splatím, to je tato část, zase nechám rok dva, úplně bezpečně, vydělám si na ještě jednu věc, kterou dneska uděláme. A pak už se vrhneme asi zase trošku víc na tu srandu, určitě na první vlaky, příští epizodu, to už bez toho už by to nebavilo ani mě snad. No a bambilioni, prvních 5 jsem splatil dneska, hele, ha, jízdica. Poslední důležitá věc dneska, kterou budeme dělat, je důležitá a finančně nejnáročnější, musíme tady postavit most. Samozřejmě v budoucnu určitě nějaký luxusní a celkově dobře to tady chci udělat. Protože, proč? Tady je za prvý hodně surovin, který je potřeba dotáhnout na druhou stranu a naopak, vy tady třeba že jo, do továrny na construction, naopak zase tady ruda, že jo, semhle, ropa semhle a tak dále, no zkrátka ten most je celkem podstatný, tady evidentně cíleně dělaný. Což je dobré, ale samozřejmě já jsem zkoušel, kolik by třeba stála tady varianta, jen tak mimo, můžeme si ukázat. To je nereálné, já jsem si myslel, že když třeba tady v tomhle obloučku, kde to není tak drastické, no je to příšerný, prostě 3 miliony, to za to nemůžu dát, ale tady je to klíčový pro tuhle fázi, tak jsem se rozhodl to udělat úplně jednoduše, hele, sleduj. Neřád, vyřeším tohle za 600 tisíc, to stojí nějaká cesta, samozřejmě to je provizorní most takzvaný, který tu v budoucnu rozhodně nebude. Já to takhle bouchnu. Jsem s tím naprosto v pohodě, tady to takhle přiložíme k příliš strmý, tak počkej, tak tady to uděláme asi tak jako zhruba, tady by to chtělo přepracovat, ale tak říkám, v budoucnu to tu stejně asi nebude. Tak to necháme.
Já jsem a for v písku, no tak to je bombíca. To chceš. Všichni se taky nějak dali rušit, ne? To bylo kde? No, nástroje. No, no semafor, ne? Nebo jak to bylo? Traťové vody, já to nikdy nevidím. Nebyl to mod? Bez tak jo. Se nějak zrušil, nebo jak už, já už to nepamatuju všechno. A nějak takhle to bylo, ne? Tady jsem jenom takhle máčknul. No to byly ti silnice. No nástroje to museli být. Víš jo? Tady to chybí normálně, to chybí. No, podstatně teda, ale pokračujeme. Neleníme. Jo, statistiky průběžně kontrolovatí je dobré, samozřejmě, tak jako, o co tady jde, výlek 44, to není vůbec mnoho. Ale, pozor, splaceno, už jest a postaven most, takže myslím si, že to není tak špatné. Silnice, teď celá, kvůli čemu jsem to vlastně postavil, no kvůli té ropě, kterou bych převážel třeba eventuálně semle a potom ten sud bychom mohli lanařit. Nevím ani kam, a pak jsem chtěl tu železnou rudu, tady je uhlí, tady je železná ruda a bum, a pak jsem právě vlakem bych tu ocel třeba vozil semle a rovnou na zboží, no a zboží je boží, takže to bych potom dával třeba, už je pak jedno asi, ale podstatně je, že tady ten most využijeme hned teď. To třeba dostat k tomuhle, ale ty brďo, myslím, že to zvládneme takhle jako nějak nenásilně, to už teď to stojí 200 000, to je příchodní. Já potřebuji to jako spíš vrtat do země, tak no, to je tunel, to taky nechci. Ha! Konec to sedlo úplně nádherně, podívej se, v dolíně. Tady teda přes ten most budu muset tohle, zajet semle a máme tady železnou rudu. Tak, samozřejmě teď potřebujeme to samé udělat s uhlím. Tak, spojíme silnicu. Už to vždycky takhle vyhodí, jak je na křivo. Žabař. Tak, kolik by se 506, to nevadí. Křižovatice, ale bez jediného mostu, celkem je slušná, pěkná silnice. Samozřejmě, nesmí chybět. Nákladní stanice pro přepravu tady. Tady teda samozřejmě zase nemusíme dělat takové brikule, bude stačit něco menšího. Úplně to sem sedne, hele, opět. Jakož to vždycky. Uhlí, teď samozřejmě druhý, kolik mám ještě milion, to je báječné, prostě báječné. Milion, druhý bod samozřejmě. Zde, bom. Úplně špica. No, tím pádem budeme moct tohle z toho vozit, takže to znamená pro mě teď v tuto chvíli dvě linky opět. Jedna odtud. Do zde a druhá linka pojede odtud a pojede zde. No a příště, až zarobíme samozřejmě, tak odsaď požereme vlaky. Nevím teda sice tím údolím, jak to asi mám teda vymyšlený, úplně nevím, tady by to asi taky chtělo nějakou kolej. Že tady ty mosty budou stát třeba 10-20 mega. Bude jízdica. Jsem možná nemusel začínat úplně na tom nejvyšším v podstatě mostě, městě z celý mapy, jo, začal jsem na nejvyšším mostě z celý mapy, to bylo docela prozíravý ode mě. No nic, myšleme tam flotilu nějakých nezbedných darebáků, například třeba tady. Auta furt stejný, takže já tady bych tam zkusil, ale ty můžou pak ocel, takže bych musel dát zase tenhle, hele, na to uhlí. 6 úplně, nebo takhle, 7, víc tam fakt nepotřebuješ. To si myslím, že určitě. Uhlí teda nevím teď co je za linku přesně. Myslím si, že to je ta dvojka, no. Tam těch 7 fakt musí stačit. Tady bych třeba klidně si to představoval na těch 10, 12. Skoro mi na to vyjdou prachy, to mám jako celkem radost. Ben s plachtou, hele, tam bych dal klidně těch 12. Kolik to stojí? 938. No. To by se dalo, hele. 9 jich koupím. Zatím teda aspoň, že by to běželo, dám to na tu linku 1, jo, linka 1, protože jsem, no, tady kromě toho, že teda budou dít teď věci a kolony, tak tady by to teda mohlo teď sypat, ale tu už mám první, tady už se dělá první uhlí, sem bych to pak vozil vlakem, samozřejmě za předpokladu, že to vydělá strašný randál, což asi by teda mělo, jak to, že tady jdeme do mínusu, no, oni mají tu trasu takovou delší trošku a oni, oni jsou plní, že jo, ale tam ta frekvence asi je pomalá, teda, když se podíváš teď zasnou, tak už tam 13. A linka 1, linka 2 jsem teď vyslal, takže výdělek je milion. Splaceno něco je, přes tak bambilionům pokračuje. Ty semafory mě zaskočily, já si sem budu muset teda doložit. A to nebylo v základní hře, to se divím, ty brďo. No nic, ale děkuji samozřejmě za váš čas, přízeň, podpora, Transport Fever a jedeme dál. Máme tady teď základní sofistikovaný průmysl. A uvidíme se u další epizody. Budu se těšit. Mějte se krásně, užívejte života a zdarec.